den, jmenuji se Milan Němý a jsem výzkumným pracovníkem na Českém institutu informatiky, robotiky a kybernetiky na ČVUT v Praze. Tak především to, že jsem vyhrál tuto cenu, je jako velká čest, protože ta cena nese jméno jako velkého odborníka, kterýho si všichni v oboru velmi vážíme. Třeba ten můj výzkum přispěje a naváže na to, co tady pan doktor vlastně pro nás, pro všechny vybudoval. Tak laicky ten článek, který vyhrál tady cenu doktora Bureše, tak ten popisuje metodu, kterou jsme vymysleli v podstatě jako první na světě, která dokáže zobrazit velmi důležité mozkové dráhy, které jsou jako jedny z prvních postižené u pacientů s Alzheimerovou chorobou. A velkou výhodou celé té metody je to, že je neinvazivní. Znamená, že oproti ostatním metodám, které máme dneska v klinické praxi k dispozici, tak v podstatě nevyžaduje skoro žádné jako úsilí od toho pacienta a lze vlastně tu metodu použít a naměřit zhruba za 15 minut, takže je poměrně rychlá. V tom článku, který jsme teď publikovali, tak to je, řekl bych, 1/2 toho výzkumu, který jsme započali, a nyní sepisujeme článek, kdy jsme ještě zkoumali ty pacienty nejenom napříč skupinami, ale sledovali jsme jednotlivé pacienty i v čase, abychom validovali tu naší metodu. A pokud se ukáže, a máme už indikace, že skutečně ta metoda velmi dobře funguje, tak vlastně tady ten nový biomarker, se tomu říká, tak potom budeme moct říct, že je validní a budeme moct ho v podstatě jakoby začít klinicky používat, nebo respektive testovat v té klinické praxi. Abych odhadoval, že třeba do 2 do 3 let by to bylo tak možné. Určitě. Byl jsem podpořen 2krát Alzheimer nadačním fondem a vyjel jsem 2krát na Karolinský institut ve Švédsku, což je poměrně dost prestižní instituce v medicínském oboru. A v podstatě od té doby, co jsem tam jel, tak s touto organizací a s tou konkrétní laboratoří spolupracuji. Je to spolupráce velmi intenzivní. Důkazem toho je několik článků, které jsme společně publikovali, včetně toho, který vyhrál cenu doktora Bureše. A v podstatě spolupracuji s nima nadále a jsem teda moc rád, že v podstatě skutečně ten příspěvek a to, že jsem mohl vycestovat, vlastně nastartovalo celý tady ten výzkum. Ta metoda, kterou jsme vyvinuli, tak se stala poměrně jako významná a relativně jakoby známá už v tom našem oboru. Znamená, že se na nás obrátilo poměrně velké množství týmů, které by rádi tu metodu implementovali i na svých datech, i třeba na jiných kohortách než Alzheimerova choroba. Takže s nimi spolupracujeme, pokoušíme se je jako nějak navádět, aby byli schopni tu naši metodu používat. A vlastně na základě tohohle, aby to bylo i jednodušší pro všechny výzkumníky, případně pak do budoucna právě i pro tu klinickou praxi, tak budeme v nejbližší době i publikovat vyloženě ten nástroj jako takový, aby byl open source, aby byl použitelný, využitelný a jakoby hlavně snadno se dal použít na těch datech, která už jsou k dispozici.